Katarinka, ahoj. No tak přijde chlap do uzenářství a tak se rozlíží a říká paní prodavačce: paní prodavačko, já bych chtěl nějaký, tak asi půl kila točeňáku. A ona jim říká: jo, super, tady máme nějaký 7 druhů, tak si vyberte. A ona to tak čumí a říká: a víte co, to je jedno, já to mám stejně do plavek. Přijde chlap na diskotéku, ne, a tak stojí u baru a kouká, že by si vyhlídl nějakou tu kočku, ne. No a teď jednu vidí a říká si: jo, tak tamhle tu chcu. A teď tak proplouvá celým tím davem, aby tu kočku chytila, viděla. Přijde za ní a říká: tak co, kočko, dáme tanec? A tak se kolem ní sví a kočka se na něho podívá, jako co chceš? A odchází pryč a on: no tak to ne, tu nesmím ztratit, to v žádným případě, tam mi nesmí utéct. Tak za něj jde a vidí, že odbočí na záchod. Tak jde k tomu záchodu a tak si stoupne a tak: sakra, ale co já jí řeknu, to nemůžu říct takový nádherný babě, mu nemůžu říct, jak se máš, nebo jak se vede, nebo pojď ven, pojď na panáka, to je blbost. Tak přemýšlí toto, tak se nahodí účes, nahodí svaly a už ji vidí přicházet, jak si říká, rozdýchá se a jo, tak vidí kočku a podívá se na něj. Tak co, s*****? No tak přijde manželka za manželem a on jí říká, se na ní tak podívá, říká: miláčku, můžu ti říkat Sněhurko? A ona se na něj tak podívá, říká, jako proč? A on: víš, protože jsi moje první a já tě tak strašně miluji. A ona: a opáčí mu: a můžu já ti říkat Boeingu? A on: proč? No víš, protože jsi můj 747.